tady nikdo není, to je úplně mrtvý. Jo, jo, tak já vezmu 4 rakety zase. Granáty a C4 taky jsem tam nechal, jo? Jo. Tak Mikče už je tady. Tak a půjdeme přes dveře, jo? Dobře, Mikče. Dáváš první? A já hned střelím, ne? To jedno. Teď tady jsou 3 dveře. Střelím, jo? Jo. Easy as fuck. Dřevo mám ulomky. Mám ulomky, kraftíš. Kraftíš? Já dělám podlok. Jsme ty dveře nevzali? Autorizuj se, Andro, smazal jsem to. Tu dovnitř. On má dveře u sebe, ty vole. Ale inventář, jo? Dobré, je to zahacený. No já jsem toho dal na ty dveře. Trafím si. Já nemám čím. Jo, ale trefil tebe. Já to neodnes ještě, já jsem tady vevnitř. Dva počítače. Vítej. To nechče vyhazovala, myslím. To jsem vyhazovala, já budu. Jo, ty jsi dva počítače. Já jdu taky od nich hafu, věcí. No tak to pojďme od nich k nám, všechno. A rozstřelíme to potom. Ať kdyby něco nemůžeme brát. Já taky jdu, pojď běž, běž, běž. Já očistí. Pacháme věc zprava. Jo. Máme lom 10 special charge, jo, dalších. No, raketomet a dvě rakety ještě beru sebou pro jistotu. A měli pět pružin. No, jsem vzal taky asi 7 pružin. Mí, doběháme. Já to do piči.
Teď jsme v raketovi. Udrží. Střílím raketu, jo? Já bych asi možná udělal díru tady. No, to je plný inventář, jdu. Když bouráme schody. No, tak odsaď bych to vzal i s poklopem rovnou. Víš, že to budeš střelet, tak střelím, jo? To je asi jedno. Můžeme teda levej. Jo? Já už nemám nic. Tak já doběhnu to jedno. Jak málo Benem si udělal, Ondra. Tady jsou ještě Beny. Málo Benem. Ačko 40 nábojů, boltka, kváty, pičeriny. Hej, čekám, jo, my dělám dvě bedny další. Ty vole, tak to je pohoda. Já ber boltku. Jo, směrem k nám, vole. Ne, to nejsme my. Dobré, tak já beru sulfur. Jako nejsem si úplně na 1000% ale jde to jít jakoby zprava. Já bych taky řekl, že to není od nás. Jsem slyšel. Sulfur, nízkohořla, vyberu k sobě 20 pružin. Já jsem přinesl ještě nízkohořlavých 600 asi. Tak, já jsem na full, já můžu utíkat. Poberu všechno, co to je. My máme taky 23. Teď to chce farmit jenom síru a pičoviny okolo. No na zítřek snad bude mít další raid nachystaný. Bude tam jako vyšplám. Pečko. Tak co, běžíme? Já jsem Ondra. Nemám vytrachtěn. Beru ještě jaký typičení, jako je satchel, charge a tak. Dvacet koleček,
4000 látky skoro. Co je hodně? Tak oni mají vedla. A rakety máme ještě nějaké? Kde jste teďka, kluci? Já jdu teď do toho baráku, do našeho raid base. Však pojďme přímo do našeho baráku už to odnést. Pojď právě. Tak já se naberu, že jo? Jo, ty jsi byl hamba. Raid basecky. A Ondra je kde? Jo, já jsem venku u naší raid basecky, tak jdeme. A sýru potřebujeme. Jo. A ona je nevypálená. Jde u toho u raid basecky. Já. Lidi říkám, že sem čekám u raid basecky, ať jdeme. Nevypálenou. Já mám jenom nevypálenou. Máme dřevo? Já jsem jsme taky vzal. Tak já tam skočím za nestoniče. Tak, běžím za váma zpátky. Já mám spíš věci, co nesu do baráku, takže já běžím určitě do baráku. Jo, tak já tam hodím 500 do každého. Já mám 550 paliva ještě. Já mám asi 1500. Jo, 15 do sebe, tyjo. Pojďme tady přes ten mostek, co je tady na boku. Pravě, pravě. Víc. Tři rakety, poklop, tři dveře, šest raket. Ne, dvě dveře jsme šli. Takže pět raket, pět granátů. Jasně. Dveře a dva zdává na poklop, ne? Čtyři granáty. Easy as fuck. Ale vpravo se rejdí u toho, u té velké, co chtěla rejdit ráno, Andro, si myslím, jak zastavovali s něma. To si tam, takže máme šanci ponosit všechno v pohodě. Skočím teda dolů, ne? Ale 45 jenom. Já se tam jdu vyložit, tak dám do lomu. Ať nemůžu ze všem, kdybych náhodou vyběhá. Já mám další tělo pušky. Když tak LR-ko se můžu udělat na dech potom. To sem, ne? Do těch beden. Je toho celkem dost. Co říká práv? Jsem to sem do těch beden, ne? Já to uklizím rovnou. Ty vole, raketomet jsem tam mohl nechat, že já idiot. To budu tahat. Dobra.
Hej, ale kybl si chci donést toho rejdu, jo? Už ho mám. Tady jsem zavěděl, sorry. Super, vypadl síru. Jelenku, možná pět jich bude. Oni se, ne, já jsem dával do toho. Do prdela všechny, jo. Píči, jo. Mohu právě ty tady se mnou mlátíš jak svině. Já jsem zase přes 33 koleček, vole. Jo, oni tam ve mně mrdou, pochopat. Já jsem kraftil MP5. Přemýšlím, jestli se budou tahat ještě pro jistotu bolku. Takže si dám se na to. Pojď jasně za jivou, potom půjdu snipit tebe. Máme dřevo nějaké, já dám doma vypalovací ruhu. Ne, nemáme, mám jenom přes bednu, vole, hele. Super, tak dones prosím ti do peci právě. Jo, jo, okej. Okay. 3000 bude stačit, ne? Jo, jo. Ještě nebylo, teďka pověřím. Dropu dolů, bedený to. Ne, počkej, 1,5 kg mi nech, já půjdu do jednoho do druhého, já už to mám. Jdeme jít teda. Ty už tam dal právě? Jo. Ok, hodím do lomu, zapneme to a jdeme. Máme nějaké úlomky v té naší rejdovací? Něco by tam mělo být. Pětí no, kilo tam bude. No tak vám to prosím v tom. Je tam 5 kilo? Jo. 518 přesně. To mám dostačit. Dobrá. Tak, už jsi venku? Jo. Oběhám, běžím za vama. Běžím za tebou moc. Praje za mnou. A Andro nevidím. Ok, tak běžíme. Taky neběž mi do strany, vole. Tady nikdy nevíš, no. A most piči? Ne? Zvedla. To jsi ještě Andra, v červenou. Já jsem si z nich vybral pěkně HQčkový hýr aspoň. To jsi nemohl vidět. Já jsem ho bral z mrtvoli, co byl rozstřelený granátem. Teda raketometem. To by se hloupí. A tak jako, že náš kabord je tady na téhle bejce takovej... A pohodě, náš je schovaný. To piče, to bude na internetu, My máme taky kabor uprostřed. Ve čtvrcové bejce do prdele. Teď nás taky dí ze snipejou. Ale jenom proto, že se nechcem lišit. A nechcem vypadat jako kreténi. Proto zastavíme taky do prostředka. My to máme v druhém patře, ale. Ne, já bych řekl, že ve čtvrtým. Kdo to dělal, ale běžte ty vole, vy než se tam vyprdelíte vždycky do těch dveří. Ty vole, nebreč. Kudu vole.
Tak si vystav, ne? Teď to ukážu. Ještě nevím, jak. Máš na to přindu? Do prdele, vole, ty ty. Hej, Ondro, ty máš strašně tlustou prdel, zase z ní zhodil. Ty uhni. Skákej. Jen tak ze spodu asi neskáčme. No piče, už to skoro byl. Já on musí uhnout. Tak jde, piče, vole. To je banda retardů toto. Jak mě tady právě rekty do toho, do tlamy. Tam nic není, ne? Tak skákej, do prdele. To už je všechno dobré, ne? Hele, oni tam ještě mají tu velkou, velký PC, ale tak to asi... Vole, pojďme si zkusit podívat na building block, jak to mají vůbec ty retardy. No určitě kabor ve práce. Nemám nic, ani sekeru. Já si skočím ještě pro sekeru a kliknu na to. Jedna raketa hotová. Počkej, my máme ještě nějaké rakety v baráku, že? Jo, já si půjdu. Tam je. Já si spíš kraftím stavební plán, víš, na tady ty PC. Dva granáty, 7 raket. A jednu za čtyřku. Jo, jsme měli nějak více raket. U sebe, do té rakety a běžím. Ladí do prdela. Máš ho tam, tak se vem. Chceš čtyřku zbral? A kabor tu byl uprostřed. Dobrá, vole, saď se. Počkej, kde jinde, teď se to teďka, to je moderní teďka dává do prostřed, ne? A jo, sorry, zapomněl jsem, no. Jo, tak nejsou tak tupí, jak jsou tupí. Kde? Mají kabar do peci, no. Ty vole. Bomba! Mám ti házet granát, jenom dát pan? Jdem. Tak je tam C4, skočím pro C4. Ještě jeden granát máš, ne? Hej, a můžeme být to plně, ale taky jenom, že jsme to konce házeli dvě malé C4-inky. Já jsem odjel z domů, úplně domů, ale... Tak nic. Jo, tak jdeme pickaxovat, jo, jako. No nemáme pružiny nic. Co pružina, vy jste ho všichni odnesli, vy tam byli. No já rozstřelím barely. Počkej, tady budou pružiny. Je tady, vole, v raid base. Nejsou, to jsem tam byl, nebo jsem se špatně díval. Nahoře jsou ještě 6. Jo, já jsem nahoře nebyl vůbec, ne. No a mám 5 pružin jako tady. Easy. Druhá raketa hotová. A jako důležitý, že jsme jim dali 2 sulfury jako. Pálený. Jo, prach je. Prach má Nikče.
Přinesu ti 500 kůží, jo? Čo? Chytej. Za tebou, jo? Petardi, jdeme! Padělej. Mám proč jenom? Dobré. Já to jdu vypikexovat. Ten granát jako. No je, to nesl zničit tu prožinu? Já pět, vole. Jako mi elici měl nic, vole. Je píčo barahy. Máme boost naši. Easy, to auto bylo fakt topovka. Jeba, jebaška, já se půjde tamhle na střelbu. Tak, a to je bylo konec prája. Rozběhnu se podívat na střelbu. No tak jako víš co, pak budete hlavně, no tam se kde vedíme, vole. Dělám pro jistotu dva granáty. Ondro, kde jsi? To Peťovi je to jedno, ten si poloval celý tás C4. My na to máme. My na to máme. To je to, že to může jedat na ráno, no? Andro, a sadíš se, nebo, hele, mosy. OK, všichni budeme mít tamhle v té malý bejce. Ne, tam jsem byl včera. Já jsem tady prolazil úplně všechno. To je rejdla, myslím. Když je granát? Pod nohama, vole. Ale bum pod nohama, viď? Ondro, znáš to? Vzpomínáš ti něco? V Praji? Neblokneme tam Ondru? Já do první. Dávám dveře. Další dvě, dveře. Dávám se čtvrku, jo Ondro? No na ty dveře. To bych tam na poklop třeba. Tak dělej, šup, jedem. Ale jedem důlo, to trvá naši. No píče, hejda, vy se už domluvte, kupa kurva, vole. A to byl konec. To by jako se vystřílel. Ale tam je ta bejska venku, jako... Tadle teda. To je, to píče, další dveře, vole, co to je, kurva. A pak nic, vole, tam. Kdo je na té skále? Na skále, hej, na skále 2. 3. Mají hit. 2 vidím. Stáhněte se. Jeden bolku je, bacha, jeden bolka. Jeden bolka. Pojďme ráž práj. Ne. Mám hit? Jeden dostal hlavu. Já jsem dole. Řvu, ale jeden dostal dva hity. Jsem mrtvý, jo? Jsou tam furt dva, jo? Furt dva tam jsou. Vagy nějaké resuse v posteli, beru zbraň, co tam je. Taky. My jsme si odnesli všechny webky, really? Tady je MPčko akorát. Já vběhám s MP5, 45 nábojů. Já už mě vybíraj. Nemám nic, jako už běžím, už běžím. Běžím tak. Z pravé strany toho šutru. Já jsem běžel tak, jako že jsem si jdu vybrat, víš co? Dej po mně, vole. Nemám nic, co se bude.
Jdou ti, no. Já to nemůžu, že jo, mám 5 hátek, jako. A nemám zbraň, nic. Jeden dostal asi 3 hlavy, jeden mrtvej, pojďte, pojďte. Jo, jeden mrtvej, dostal druhou stěnu. No, pokusím se, jako, ale... Mám málo hlavy, asi si nevzal syringe, kurva. Nemám ani náboje, mám 9 nábojů. Super. Po něm, jdu po něm. Kam ti kandr? Taky nevím, ještě. Zdraje, zdraje. Jedno je moje. Ej, my nemáme jít do laser, vrací, bacha, vrací se. Jdu mu dozad. Jde se k naší raid base. K tomu stromu. To nejseš ty. Jsem mrtvej, viděl mě v křovi. Má dvě hlavy? Jednou? Cripple, je to cripple. Já nemám do píči, já nemám nápoj do píči přebyto. Kurva. To, trošku šikmo. Doleva. Dostal hity hlavu, vole, a další hit. Doleva trošku, tam bude. Hej, je za tou stěnou dřevěnou, jak tady pod kamenem. Levo, zatím, je tam u těch dřevěných těch volů. Příběh asi druhej, hele. Ondro, kam to látáčko? Tam jsou asi dva bacha. Bacha. Nemám nic, nemám ti jak podpořit, jo? Braj, resni se v baráku, vem Tomsna a pod ním dozad. Já jsem zas obživej tady, vole. Jsem down. Tam se, kde je další AKčko, nevím, kam ho dal. Dole, kde je dole. Ty, mě viděl zase, vole, kurva. Já jdu s revolverem. Kde byli, kde byli? Jsou tři, jo? Oni se mrtvej. Přesně, který jsme doma. A pojďme jim zezat. Tom snad vezmu. No, no, může asi. Hej, teď už musím bez tlumiče, prostě, protože... aby jsme dali hezky vpřed. Ne, já nejsem, no, já jsem doma, už. To zdechneš do té doby. Já jim běžím úplně dozad. Beru jen ta pětku. Beru. Ne, já jim běžím úplně dozad. Já běžím směr kriplu v barák, ať je ambush můj zad. Ty lezíš do skály, Ondro, teďka. Já jsem v baráku, u nás,
Ale mám tlumič na zbraně, jo, takže budu střílet potom na to. Já jsem zpracoval všechny prach. Nemáme dřevo, nemáme dřevo. Stahujou se domů, stahujou se k baráku, už. Jo, to bude asi na vodě. Já se jdu podívat, jak tu budou. Jeden tam asi ještě je. Vidím utíkat jenom dva. Jsou všichni tři. Jsou tři, viděl mě a je to jejich bejska. Mě zabil to pretrety, prety něco. Prety. U té bejsky, co jsme viděli, Andro? Kde je u baráku? Na době, sešte. Já teď zůstanu v raid bejsce. Počkej, já tady fightím s bodkařem jejich. Ty pičo, on mě dal hlavu, jsi z toho jel tu, děláš si prdel. Pretty toxic, no, bodkou mě zajebal. V tom sno. A plus taku náboju. Jo. Kde? Já si beru 5200 padě, vezmu si 30 nábojů a dozorna. Nebo si ještě můžu zaběhnout podívat k ním, no. Jestli, jak budou vybíhat, tak vám řeknu. Potom jim můžu jít dozad. Ano. Pane, jsem to věděla. Nedělal jsem, chtěl jsi jeden, udělala jsem dva, a chceš ještě? A když mi donesíš dřevo, tak jo. Dřevo je v raidící bejsce. Ta raid bejsce naší, no. Ještě tady hned za prvníma dveřma, z jakýkoliv strany máš ty dřeva. No, že já jsem Petě udělala svou u sekeru, takže já jsem tam. Nejsem teďka na střeše. Byla dobrá mrda, co to bylo. Nevím, teprve dobíhám, ale zatím to vypadá, že nejdou zatím. Postřelili jste vy nebo ne?
Lady Helena, jo, teďka. To chceš. Žádný jídlo, no. Vybíhaj. A co je to ta bejska, jak jsem říkal. A splet poběží z naší lead bejsky jakoby směrem tam, jak jsme stříleli, jo? No poběží o tam, jak jsme se s nima fightili, jo? Ale třeba ne, já totiž nevím, kde mají bejsku, už tak mě odpět. Jo, dělej. Může tam někdo doma plánek, prosím, postavit nějaký posraný schody. Kousek. Vybíhaj, furt stojí u baráku, dělají si campfire a čekají, jak kdyby my, aby jsme šli. Mají tady zastavený barák a stojí u toho. Teď se bouchlo a rozběhají se, utíkají, jo? Čtyři jsou. Mám je zdržet chvilku? Tak jo, jdu je zdržet, jo? Umřu s tím, ale. Ne. Dobrý, zdržuji a utíkejte s tím rovnou domů, jo? Jeden mrtvý, já taky. Voltku tady nechám, mám něco vzít ještě tady si odtady s tebou? Resuju se v raidbase, beru věci a utíkáme domů hnám. Už dělám dveře, akorát nemám na kolo, chybí mi 35 lomku. Já běžím jako naked, po mně by teoreticky nemusel jít. Začíná na to pít. Takže co jsme přišli akorát do jednoho AKčka, že? A potom s jedním zemřel, ne? A jedno AKčko je ještě teda tam někde. Tak už tam jsou, takže vy už do mě běžíte. Tady jsou? Jo, teďka lezu do kopce. Jo, protože tady je mléko krávo, vole. Máme když tak nějak cílet, nebo? Ale tam mám je, když tak nějak střílet. No to mám neplesnem, tak mám s tím vylíz, nebo jak teda doprčit? Jsem že nevím, to tam je kabord, já tady mám kabord. Ne, to nemá cenu vylízat, už tam jsou jako. Akorát se přijde všechno. No už to je na tom, do kopce běžili, takže už jsou zase na té skále, na tom zlomu. Já tak ještě běžím jenom s počítačem a takovou pičovinou. Stalba napravo směrem k naší bejsce. Že co? No směrem k naší bejsce prostě. Stalba.
No a tady ty bych rejdnul třeba zítra brzo ráno. Na té vodě, jak jsem říkal, že to je toho tripla bejska, tak to byla tripla bejska. Ale se tyhle tam jdou. 1, 2, 3, 4. 4 jsou, no. Na té skále jdou, jak? Slyším výbuchy. Jdou ty bejsky. Jo, jdou, vole. No do tý malý. Jdem se s nima. A tam bylo ještě něco? No, tak to jo, vole, mě trefí hezku hned, jako to si děláš, prdel. A zas ten pretty? Jo. Jak se jmenuje celkej? Pretty Toxic. Já nevím, kde je ta boltka, ječko, ty vole, kam spadla do prtele. No. Já tam nevidím do prtele, vole, tam mlha, ty... Jsou uvnitř, asi je tam nějaký oheň, jo? A má hit jeden. Však, máš dveře? Tak tam zavři. Jednu libole určitě tam. Tak já čerpnu z té naší bejzy. Utíkají už. Jsou tam, to, jsou tam za krabicí. Tam je jasný střílí tohle. Jde má hlavu, má hlavu bodku. Takže dveře nechám tam hlavu být. Já ho nevidím, že jo? Tam je noha. Dobrý zase. Ale už, už vím kde. A to piči vole, přebím, přebím. Dobrá, už to prcáme, tam běhat nebudu. Já dám krafty duš. Tak mám vybíhat? Píči, kde se spolnul za mnou? No dobrý, já jsem mrtvej, do prdele! Bugy, vole. Měli bychom si začít brávat sebou na raidy to bylo dveře jako odlog, aspoň jeden. Airdrop přímo na, na raid base. Ten airdrop. Podívám se z vrchu. Teď ti stačí meč?
Nepadá, tady je dropy. Už si to můžu dropovat? Takže ale aim mají, no. Podívej se vedle tý basy. Aim od nich má dobré jenom jeden, to je na tom to nejhorší. Ten pred je toxic, ne? Jo, ostatní jsou levý jak šavla. No. Ano. Chci jít splusnout raketometou, jo? Jo, mám jí, má všechno. Pán vždycky přistane na posteli. Přišli, já o tom snad si zásobník nábojů, stack nábojů a potom o tebe si padne. A já o nejdůležitější, kámo. Nemám. Kusačku, vole. Craftila jsem dva, předpokládám, že asi ten druhý s ním umřeli. Tak to použiju, tak tím pádem 3 jsem fakt už nedělal. Ano, blízím. Hej, někdo jde po tom mostě? Vítám se. Hele, kolečka můžem zrecyklovat, ty vole, aspoň 60. To rozhodně je lepší dávat ty okenice dřevěný zevnitř, no. Protože tady jsou jedny zvenku, že jo, oni se pak blbě zavírají. Ty víš, já jsem zavřel tady tu pravou okenici a střílel do tý levý. Granát. A on furt střílel do tý pravý, ty vole. Tak doma máme ještě už 12 toho sulfuru. Teda sulfuru z černého prachu. Takže pouznula. Myslíš, že pouznula? Bez toho? Myslím, že jo. Jo, a ztratil jsem boty. Kurva, tak ale teď máme zrovna. Jednou tě. Já svůj kyblík stále mám. Okay, dávám boltku teda sem. A do jaký teda? Do tý velký raidovice. Kde jsi to proč jsi dával ty dveře? Kam jsi dával ty dveře? Jo, naproti přes vodu, ok. Ty tě ale zabili ty vole, veď. No tak dík vole, zavřel. Jo. Tady jsme nějaký radiace jenom, nebo to? Jsou rakety. To je 44 paliva tady je, to je nějaký náboje. Tak nábojů je, malejch.
Kde rakety tady jsou ještě? Taky. Ondro, oni mají udělanou bednu podle tebe nad dveřma, vůbec by si z ní nevšiml. A bandaže. Ty potřebuju u ní. Já mám u sebe. Dobrý, Měkčo, dobrý, nemusíš udělat všechno. Pozor. Já už teď to brnáš brát nebudu. Dobré, něco jsem uklidil, kdyby nám do Rusy ještě nakreslili pár grafů. A zítra tady budu zas, tak nějak jak bude potřeba. 20 koleček, máme jich málo, šup jenom. To Ondro, budeš jak? Budeš tu nějak dopoledne? Že bysme je regli?